Čaute, po dlouhé době se ozývám. Je mi to líto, ale nešlo to. Přestěhoval jsem se a než jsem si to tu dal dohromady všecko a prostě přestěhoval. Zítra má přijít tak valíček a uděláme unboxing, tak řečeno, a uvidíte, co tam bude. Sice to jako stadionu, pardon, nepatří moc, ale je tam vyfocený. Ale uvidíme, co na to řeknete. Teď moc srazy sice nejsou, ale budou, ale já zatím marodím, takže 26.2020 nejedu do Brna, ale uvidí se dál. Zatím čau a sdílejte, komentujte.